Krásný den. Opět po týdnu sledujete magazín Jižní Moravy. Moravská Nová Ves žila o víkendu vinobraním. Nešlo ovšem o pracovní víkend ve Vinohradech, ale o tradiční slavnost. Vinobraní v Moravské Nové Vsi bylo jako každý rok veselé. Pomohlo tomu nejen víno a burčák, ale i místní slovácký krůžek, který připravil ke slavnostní akci tematické pásmo. A včil lidé, poslouchajte, lebo bude hlásení, které je důležitější, jako známení. Jak oznámení o tom, kolik uprchlíků uteklo přes Maďarsko do Německa. A že regule jsou opravdu potřeba, ukázali hned mladí chlapci, kteří chtěli do Vinohradu i přes zákaz. Situaci se podařilo naštěstí zvládnout bez větší újmy. Hotaři selhali, měli hlídat mě záda, nehlídali. No ale tak nakonec to dopadlo dobře. Gatě nemám rozkubané, tak já myslím, že výsledek byl uspokojivý pro účinkujících a diváků. Kulturní program se odehrával po celou dobu akce až do večera, a to dokonce na dvou místech. My jsme letos udělali trošku změnu, že tady vždy dole v zátiší byla dechovka a tu jsme dali nahoru do vinných sklepů Podluží a takovou big beatovou kapelu Yama jsme dali sem dole, ať se u toho, ať mají víc místa na tancování. Nechyběla ani každoroční tradice v podobě speciálního koštu. Příchozí mohli ochutnávat vína nejen v otevřených sklepech, ale i ve stanu poblíž hlavního pódia. Tam našel místo košt vín od růdy Cabernet Moravia, který vždy připomíná, že tato odrůda byla vyšlechtěna právě v Moravské Nové Vsi. Nad pohárkem už bylo možné i odhadovat, jaká bude letos úroda. Já myslím, že nejenom v Nové Vsi, ale na celé Jižní Moravě letos to vypadá na moc pěknou úrodu. Neřádí u nám tady žádné plísně ani nic podobného, takže letos samozřejmě celá Česká republika a i široké okolí a zahraničí těší na prvotřídní vína z Jižní Moravy. A ještě jednou vinobraní. Tentokrát se spolu podíváme do Lužic u Hodonína. Než se v Lužicích rozpoutá veselí při slavnosti vinobraní, musí si Chasa vyptat povolení od pana starosty. Letos o ně požádal stárek Lukáš Kopřiva. Došli jsme požádat pana starostu o povolení vinobraní, tak nyní mu předávám slovo. Dobrý den, vážení spoluobčané, hosté. Starosta Jaroslav Kreml povolení vydal s tím, že mezi hotaři poznává známé tváře, takže nemá obavy o zdárný průběh. Chasa pak mohla převzít speciálně připravený obří hrozen od místních vinařů a vydat se na dvůr Lidového domu, kde se odehrál hlavní program. Ten měli pod patronátem stárci, kteří si ale na rozdíl od náročných hodů pohodové vinobraní spíše užívali. Určitě to bylo komplikované, ale vážím si to, že to byla určitá výsada a měl jsem možnost si to zkusit a myslím, že to i cená životní zkušenost. Hlavní slovo měli hotaři, kteří stanovili pravidla a vypsané regule také vyhlásili. Jestli by celým životem do Vinohradu vstoupil a z něho něco vzal a bude viděný, hrdlo ztratí, lebo by se s ním udělalo tak, jak slavný soud rozhodne. Nejen na hotařích, ale stál program v Lužicích. Celou dobu vyhrávala hudba a především bylo dostatek burčáku, který brzy nechyběl u žádného stolu. Golf už dnes není pouze zábavou privilegovaných, ale také olympijským sportem a hlavně aktivní zábavou pro celou rodinu. Přesvědčili se o tom účastníci brněnského festivalu sportu pro děti. Sportáček, tak se jmenuje festival sportovních aktivit pro děti a mládež, který jeho organizátoři pořádají v 5 městech po celé republice. Jeho úkolem není jen pomoct dětem a rodičům s výběrem toho správného sportu. Slouží taky jako místo prezentace oddílů a různých sportovních projektů. Tradičním účastníkem jsou golfisté prezentující kampaň Se školou na golf. Projekt Se školou na golf má pod záštitou Česká golfová federace a jeho účelem je získat nové členy a nové golfisty, potažmo lidi, kteří se budou věnovat tomuto sportu. Je to sport pro celou rodinu, od nejmenších až po ty nejstarší. A Se školou na golf spolupracuje s mateřskými školami, základními, středními, ale i vysokými školami. Úbytek aktivních hráčů golfu je celoevropský trend. I když v České republice jich stále ještě přibývá, jejich nárůst je minimální. To je taky hlavní důvod, proč funkcionáři České golfové asociace celý projekt spustili. Škola dostane zapůjčenou sadu dětského golfu, který můžeme využívat i vevnitř. Není nutné být pouze na venkovních plochách. Tato výuka probíhá během tělesné výchovy anebo v rámci individuálních kroužků, které si děti mohou zvolit, pokud by je golf zajímal.
Do popularizace tohoto sportu se může pustit každá škola. Dosud se jich do programu zapojilo 52, od mateřinek až po gymnázia. V Brně se malým zájemcům o golf věnují trenéři na základních školách Jungmanova a Sirotkova. O mládež se starají taky místní kluby. Magazín je pro dnešek u konce. Přeji vám příjemný zbytek dne.